Jdeme dalšího filmového typu. Tentokrát vám doporučím řízené sci-fi Annihilation s Natalie Portman. Tenhle snímek je od studia Paramount a je to hlavní důvod, proč u nás nejde v kine. Paramount se potýká s ohromnýma finančními problémama, už dlouho nevydělává to studio to, co by mělo, a rozhodlo se použít takovou strategii, že stejně jako u Cloverfield Paradox, tak prostě u snímku, který už má hotový, tak protože se bojí, že by kasovně nevydělali tolik, tak nejde mezinárodně do distribuce, kinodistribuce. Takže v Americe sice tu ten snímek běží, mám pocit, že si za dva týdny vydělala 27 milionů, ale tu ten nízký jakoby profit z toho filmu může předznamenat i to, že všichni ví, že to bude na Netflix. A je to opravdu ambiciozní sci-fi, originální, která mixuje různý sci-fi prvky, které už znáte z různých filmů, takže když se tu ten film pustíte, tak tam určitě najdete spoustu věcí, které už jste někde jinde viděli, ale zároveň to kombinuje spoustu originálních nápadů, který jsem nikde jinde neviděl. Ale nebudu vám to tady vůbec říkat, protože myslím si, že o tomhle filmu je nejlepší nic nevědět, takže proto jsem se zvolil i ten film prezentovat přes tu rubriku filmový typy a ne přes normální recenzi, protože bych tam mohl možná říct něco, co bych nechtěl. Takže tohle bude opravdu jenom v krátkosti rychlý dojmy z tohohle filmu, na který byste se rozhodně měli podívat. Tenhle film není pro každýho, ale myslím si, že každý, kdo se na něj podívá, tak bude mít tendenci se o tom filmu bavit a nějakým způsobem rozebírat, protože i když tady vidíte jasnou linku a jasnou myšlenku, která myslím si, že je v pohodě pochopitelná, tak tady máte i spoustu narážek a můžete ten film brát i z různých jiných pohledů, takže je to opravdu sci-fi, o kterém se dá skvěle bavit a může se vám stát, že ho budete brát úplně jinak, než někdo jiný, koho znáte, kdo tu ten film viděl. Ten film stál jenom 40 milionů dolarů, aspoň to uvádí Box Office Mojo, ale přesto kolik stál, tak ty efekty jsou naprosto úžasný. Já jsem typoval, že ten film stál tak 60-70, nečekal jsem, že ta cena tohoto filmu byla takhle nízká, protože několik těch vizuálních efektů je naprosto neuvěřitelných, pak se tam střídají takový vizuální efekty, které nejsou tak dobrý, ale zároveň za to, kolik ten film stál, tak si myslím, že z toho Alex Garland, scenarista a režisér tohoto snímku, vytěžil úplný maximum. Za což jsem rád, tak tu ten film točil režisér právě Alex Garland, který má za sebou Ex Machinu. Ex Machina se mi docela líbila, ale vadily mi tam některé scenaristické věci, protože mi ten scénář přišel až moc předvídatelný a asi ne tak originální, jak to viděli třeba ostatní. Ale každopádně mě ten film bavil a musím říct, že Annihilation právě má i úžasný scénář. Nevím, za kolik za to může Alex Garland a za kolik za to může ta knižní předloha. Myslím si, že první díl se jmenuje taky Annihilation a tvoří to nějakou určitou knižní sérii, ale to jsem já nečet, takže nevím. Každopádně ten scénář je tady úžasný, jak už jsem říkal, kombinuje skvělé prvky sci-fi, který už známte, ale zároveň tam mixuje různé věci dohromady, které jsem nikde jinde neviděl. Některé vizuální efekty i scény jsou opravdu strašně odlišný od toho, co normálně v nějakém filmu vidíte. A myslím si, že to přináší úžasnou vlnu napětí, protože moc nevíte, co na vás v určitém záběru vyskočí. A je tady několik scén, které jsem si myslel, že budou, že nějakým způsobem začaly a pak se to najednou svrhlo úplně do něčeho jiného. A musím uznat, že ten film je úžasně překvapivý. Myslím si, že ten příběh i ten scénář je opravdu úžasný a dává smysl. Neřekl bych, že ten film je nesmysl. Musím vyznout výkon Natalie Portman, protože si uvědomu, že v jednom videu jsem říkal, že v tom filmu opět vypadá velmi znuděně a že už mě ve filmech moc nebaví. A to je třeba případ Tora 1 a Tora 2. Ale každopádně v tomhle tom filmu je úžasná a myslím si, že i když v tom traileru ve všech, co jsem viděl, tak působila opravdu znuděně a vidíte tam v podstatě tu polohu, ve které se prezentuje v posledních letech, tak v tomhle filmu to úplně strašně moc sedí, protože má za sebou určitý příběh tato postava a naprosto chápete, proč hraje tak, jak hraje. Myslím si, že ta postava je vykreslená opravdu skvěle. Zároveň je velmi realistická a těžko se s ní jako stotožňuje, takže jsem se s ní asi úplně nespojil a neřekl bych, že jsem ji úplně fandil, ale každopádně ta hrdinka mě bavila a myslím si, že Natalie Portman to zahrála opět velmi dobře a jsem strašně rád, že jsem dal zrovna tuhle tu herečku, protože po zhlédnutí toho filmu se nějak nedokážu představit, že by to hrál někdo jiný, což se úplně často nestává. Pak bych ještě zmínil Oscara Isaaca, který hrál už v Ex Machině od Alexa Garlanda, takže to další spojení tohoto režisera, tohoto herce. Je tu ve vedlejší roli, ale myslím si, že opět to zahrál velmi dobře. Ta jeho úloha je opravdu zajímavá, myslím si, že to dokázal nějakým způsobem skvěle zahrát, protože i když nemá moc prostoru, tak si myslím, že to bohatě stačí to, co tady zahrál. A pak tady máme i Jennifer Jason Leigh, která byla účastná v 8 hrozných, tak tady je taky zase opět skvělá. Ale tu ten film je i zvláštní v tom, že ten scénář je opravdu plně skvělý, ale zároveň většina postav
tak je svým způsobem nesympatická a nemáte pocit, že byste jim nějakým způsobem fandili. Jsou to opravdu v určitých fázích ten film působí hodně reálně, co se týče těch postav. A nese to sebou ten následek, že mi jako nikdo nebyl nějak extra sympatický. A myslím si, že ten film má hezky vykreslení postavy. I Tessa Thompson, která je v tomhle snímku opravdu hodně málo, tak si myslím, že v těch pár scénách prostě jasně řekne tomu divákovi, kdo to je a co se od ní dá čekat. Pak tu máme ty vizuální efekty, jak už jsem říkal, které podle mě v několika scénách jsou naprosto úžasný a opravdu mě několikrát překvapily. Hudební doprovod je tady taky skvěle kombinuje ty scény a je to takový zvuk, který jsem asi v jiných filmech taky moc neslyšel. Tohle bych třeba měl třeba se Sicariem, který měl taky hodně originální soundtrack, který by jsem si sám od sebe nepustil, ale v tom filmu to vyniklo úžasně a tady je to úplně to samý. Kamera, jak bychom naprosto skvěle, ten film má opravdu všechno, co bych od sci-fi chtěl, už dlouho jsem neviděl sci-fi, který by byl takhle odlišný. Naposled asi Arrival, ale tohle je přece jenom úplně o něčem jiným film, jenom říkám, že takovýhle sci-fi, který jsou úplně jiný než ostatní filmy, ale zároveň úplně nepodkopávají tu sci-fi tématiku, protože tam hází i nápady, které už byly jinde, tak si myslím, že ten film je opravdu neskutečný a chápu, že spoustě lidem se třeba nelíbí, teď je myslím momentálně v modrých číslech na ČSFD, ale každopádně ten film má čím zaujmout a myslím si, že jenom kvůli tomu, že se spoustě lidem nelíbí, tak se najde právě i spousta lidí, kteří z něho jsou nadšený jako já. A rozhodně to stojí aspoň za tu zkoušku, abyste zjistili, na které straně té barikády budete stát, až si tu ten film pustíte. Takže to by bylo ode mě všechno. Ještě nevím, čeho se uvidíme dál, protože kino a novou verzi Larry Croft pořád zvažuju s Alicia Vikander, ale nejsem si úplně jistý, jestli se mi do toho kina na tenhle film chce, i když občas se najdou hodně pozitivní recenze a říká se, že to je konečně dobrá videoherní adaptace. Tak, úplně nejsem přesvědčený, takže ještě nevím. Každopádně určitě natočím něco dál a uvidíme se u něčeho dalšího. Moc děkuju za pozornost, budu velmi rád, když mi dáte odběr nebo alespoň like a snad se uvidíme u něčeho dalšího. Tak se zatím mějte. Čau.